Další video z Undertale a ideme rovno pokračovat. Ideme rovno prostě pokračovat, strašně jsem na to zvědavý. Minule jsme teda skončili tady, v této hodlentě, a jsou extrémně zvědavý, jak to bude pokračovat dále. To je strašně zajímavé, to je čím dál zajímavější. I hate using the phone, I don't want to do this tomorrow. Ukaž, X to bylo, či Z? Jo, C. OK, dáš, tel. Ukaž, co tam bude. Ok, dobré, to tě odstřelí, že ano? Oh yes, ok, dobré. Jo, je ta hudba jak si nahlas. O čem tady budeme létat v tady tento díli? Ajaj, kdo tady máme? Pep, co? Letadlo? Já nemusím mačkat z... Dory tě jsou blbec. To stačí to? Mačkat mezerník stále. Aha. Tak to je pohoda. Ty vole, to bylo inačí. Fajnová hudbička nám tady hraje. Ok, tady nemůžeme jít. Takže takto. Takto. Chodí mi do rytí. Ano, pípka mi tady celou hru, fakt. Chodí mi tady pípka celou hru, ty blbečku. Blbečku. Scanning hangover period answered it. Super, chodí do rytí. Aha, čau. Ty modré lasery. Teda myslel jsem Alfy Study. Čau. Ty modré lasery nebudu ti neublížit, keď se nebudeš hýbat. Oranžové, to by moving this day, co? Oni ne. Čau. Ty vole, to je sexy candy. Ježiš, choď to prdele do rytí úplně. Fakt to se hrozné. Aha. To je super hudbička toto. Ta parána hrbička. Jako to rytí. Bum, bum. Ještě raz. Tak to pomáličky. Jdeme. OK. Já jsem blbec. Ježiš Maria. OK. Dobré pohoda. Co je tady? Můžu to vypnout? It's a switch. Press it. Jo. Výborně, paráda. Všichni už vícekrát nemusíme cesto, nějak si takto. Ach, bože. Jdi do rytí. To pak není možné. Taky nemůže toto robit celou hru, blbec. Prostě to nejde. To se nedá hrát potom. Ring. Alfy Study. Východný či západný. Či... Nord prostě. Stay locked until you solve the puzzles on the right. Já to nezajímá. To je zajímavé, počúvaj mě. The door is locked. Jsou zamknuté, okej. Okay. Co je? Mhm. Proč jsem to posouval tak rychlo? Co je tady? Ring. Alfys, tady. Ten modrý laser vypadá totálně něco. Ale, nějaký royal věci. Je to Holland Race disable. OK, jo, dobře, se. Hej, když se do toho laseru a vlastně to disabnuli. Prostě vypli to. Toto na vince zaludí. Co je tady? Wow. Co to je? Should the opposite ship move the boxes to complete their mission? Co? It's game? Co mám urobit? Should the opposite ship move the boxes to complete their mission? To je sračka! O! Oh. Boom. Super, jdeme dálej. Jo, to jsme včera urobili ten puzzle. A včera by to mohlo jít... Co je tady? By mě zajímalo. Tu asi to jo! To a to či asi ty druhé věc, alebo obidva musím, já nevím. OK. To je zase to jisté. Ukaž. Should the opposite ship move the boxes to complete their mission? Jo. To je co? The door leading through the area is closed. I tried to keep running out of ammo. Keep restarting. Don't work, it's like they don't want to work. Že to nějak nefunguje, alebo co? Tak ukaž, co mám urobit. To je pohoda. Zdelím, rozbije. A je to, pohoda, jednoduché. Pepe, jdeme dále. No ukáž.
co tu mám dále? Parana. To je úplně perfektné, ty vole. Ty vole. Půj. Bum, jdeme. Alfi subject whatever, I just explain it. Ale co? I think, hey, about the puzzles on the left and right. They're a bit difficult to explain, but... you already solved them? Ej, som, ja to, ale ja to mám vyslovit, jen to už toto. A či av som? Zajímavé. Nejaký další puzzle toto, papyrus. Čo by sa mrazilo? Hej, je tady trochu, jak si, co s tým tady není? Neboj sa. Heknu sa, nabúram sa do toho svetelného systému a rozsvítim to. Sens, dobre, nic tam není také špatné. O, pepere, ne. A hodnička fajná. Pepere, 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 pepere. Oh, yes. Welcome. Co jste to blbec? Cooking show. Ne, to byl ses otázky, má zabije. Ne. To je oni, once upon time, ne? Jo, to je once upon time. A iba v té jukeboxi, tak je to. To je dokonalé toto, to je super. Budeme robit. Koláč. Můj bilovaný asistent, který bude něco robit. Všetci dajte mi velkou ruku. Velkou paprču mi dajte. Takže já jsem tvůj milovaný asistent, či co? Bude potřebovat cukr, mléko a vajca. Běž to, běž proto, sladké srdco. Takže. Put the eggs. Boom. You find the sugar. Já to tak ten milk. Boom. Ej, můj, zeber to. Great job. Prostě to daj do toho, do prostředku tohoto countera. OK? Perfektné. Výborná práce. Krásné. Dostali jsme všechny ingredience, co se bude potřebovat. Mléko, cukr a vajca. Můj, počkaj, nevím co, moment, jak se mohl zabudnout. Chýba nám jedna velice důležitá ingrediencia. Ingrediencia. Já. Co já s tímto už fakt ty vás dajme? Zdraj! Byla právě. Tupec. Ring. Hello, I'm kid of the... Počkej sekundu. Neměl jsem urobit a... neměl si vidět... Neměl si urobit něco v té receptě? You mean a different non-human ingredient? Proč? Co keď někoho... Vegan? Vegan. No co je? Actually, I happen to have an opinion. Here. Right here. Já nějaký názor má tady. Nevím. Já nevím, který mám počítat, či co? Co to je? Jo, mimochodem z minulé dílu, ta hudba se nevolala Snowtime, ale Showtime. Tam bylo, že show a prostě byla to show nějaká. A proto je Showtime. Já si se díval, že proč je Snowtime, ne na Hot Time. Lebo jsme vole v Hotlandě. Ne, to je Showtime. Já kolko věcí nevím dobře počítat, ty vole. Jaj, pane bože. Co včilo? Co je to? Počneš ke mně. Mimochodem, naše show jde a strategická něco. Ježíš mi se nechce. Ten Climbing Beautiful. Zvonění. Ale ne, není moc času vyšplat hore. Fortunately? Nevím, co je fortunately. Mám plán. Když budeme upgradeovat, tvůj mobil, tak jsem tam dal pár těch
výmoženosti, čeho to nazvat. Vidíš velké tlačítko, které je jetpack. A co to je za mobil, které říká jetpack. Watch this. Boom. Boom. Máme jetpack. Just an act feel. Now get up there. Jsem to vyhýbat asi, no. Jsem to vyhýbat. Jak? Tomu se dá vyhnout v pohodičke. To se nedá vyhnout úplně. Super hudbička hraje, ale. Taká funny hudbička, to je super. A zase to hodno. To je tak strašně super hudba, ty vole. Já tu hudbu miluju, kámo. To je perfektné. No, zvonění. To? Proč jsi se nehýbal? Ne. Neměl jsi moc oného. Did it, I'm sorry. Is it something like this? I still. What? On spadne dole. I forgot right about this funny commercial break. Co? Nejdem tě zničit bez toho, aby si live. Že živu television audience. It's audience is a privacy. Toodles. Padáme role. To jsme nějaké rychle, ne? Co bylo? I guess we did it. Well, anyway, let's keep heading forward. Klik. Jdeme dále, už konečně, mě to nebaví už. Ježiši Kriste. Víš co, baví mě to. Zpátky jíme. Jo, to je super ta hudbička. Tvíš, že to nejde stáhnout, doufám. Tu hudbičku budu stále používat, to je super. Tu je znova save už. Okej, okay, tak dáme si save. Determination, save. Takže okej, okay, a to šipa, pak se like, odběr, budu se to, uvidíme se, že to sedím, čus.